No. Nice. Proč to házíš jak cripple? Proč to hází takhle? Čau, jsem z dalšího videjka, dneska to bude další videjko z Bendy and the Ink Machine kapitola 4 a dneska tady se nacházíme teda v Bendyho pekle, kde před náma je nějaká postava černá a totálně nevím, co to sakra je, to je ta postava, jak jsme ji viděli tam minule. A já nevím, mě se k ní moc jako nechce, ale ani se mi zároveň nechce do toho Bendyho pekla, takže ještě uvidíme, jak to dopadne. Já jenom doufám, že tam nebudou nějaký velký lekance dneska. Nicméně, pokud by se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba například 500 likeů, bylo by to vážně super. A jo, jdeme se teda do toho vrhnout, jdeme se teda konečně zase lékat, ano. Co je tady to? Another day, another dollar. Už zase tady ta kravina, bože, já vím, že tohle to bylo na úplném začátku. V prvním díle to bylo. Back to the old grind. You better get overtime for this. Já furt nechápu, že on to furt komentuje, jo? Tady evidentně nic. Já se jako bojím, že tady na mě něco někde vyskočí, protože to se mi fakt jako nelíbí. Hele, polívka. Bacon soup. This haunted house seems like the way to go, but it's gonna need some power. Hang in there, Boris. I'm coming. Počkej, to kladivo jsem si měl vzít, anebo... Power to Haunted House, aha. Jo. Takže my máme nějak prostě jakože v uvozovkách nabít nějak celý tenhle ten podělaný barák. Nebo barák, tady jdou tu část toho baráku. A máme ho nabít tím, že prostě jako rozsvítíme všechny různé věci a ty tady zase, co zase děláš, boha? Já jsem tam slyšel nějaký pohyb. To se mi jako vůbec nelíbí. A já jsem fakt tam slyšel pohyb, já si nedělám teďko srandu. Se mi vůbec jako nelíbí. Nedobrý. Tak jak to tady zapneme? Tady do toho se můžeme samozřejmě zase schovat, že jo? Takže proč mám takový blbej dojem, že nás tady bude někdo chytat potom? No, power station, tady to vidím. OK, takže evidentně máme teda, ale... Nějak teda zprovoznit ty věci, ale jak? Počkej, my tady vlastně vidíme kabely, soráč, já jsem si to nevšimnul. Takže první kabel máme teda tady od toho, research and design. To nic. Takže to musí vlastně tady s tím kladivem. Počkej, tak co s tím, jak to mám sakra nabít total? Yes. I'm sure Boris doesn't mind waiting for his rescue party. Okay. Dobrý. Nic víc mi neříká. V pohodě je to. Jak to, že se to nenabilo? Chápete to? Nik jsem to nabil, boha. Nebo jako, víte co, zapnul jsem to. Vím, že jsem byl to jako fláknu prostě nějak pořádně, tak ještě jednou. Zase nic? Zvláštní. Nevím. No dobře. Ani se nám tam ty dveře neotevřely. Jsi čtyři zuky? Už jsem paranoidní, nebo já nevím. To je to fakt jako hrozný. Já tam fakt... Fakt tam slyším nějaký podělaný zvuky furt. A, můžu to nějak přeskočit. Asi ne. OK.
Dobře, můžeme tady vzít nějaký balonky a můžeme asi evidentně schodit tyhle ty věci. To je co, jak to hází boha? To se mi nepodařilo, tak ještě jednou. Nevím, jak jsem to vůbec házel. Víte to, jak hází Dement? Můžete vysvětlit, že proč hází úplně jak Dement, ten člověk? Jako, co to... No. Nice. Proč to házíš jak cripple? Proč to hází takhle? What the fuck? Schválně, pistolka, jo? Yes. Yes. Daří se mi, daří se mi. Pojď, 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 pojď. Už tu mám náboje? Doháje, doháje. No už jsem tam skoro byl, ještě jednou to musíme dát, musíme to dát úplně total. Pojď, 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 pojď. Musím si pospíšit. Ježiš, onem, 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 makej! Už jsou náboje. Mně prostě došly náboje zase. Ale dveře se samozřejmě zase neotevřely, tak mi to teda jako vysvětlete. A na 100% se to tady ani nedosvítilo, určitě hle. Čuště na to. Ne. Jako fakt, já nevím jako co mám dělat. Sice jako jo, chápu, jsou tady super minihry. Ale ono to nic nedělá, hej. Ten cápek je furt nahoře, boha. To se mi moc jako nelíbí. Aha. Takže až teďko se to otevřelo. Zajímavý. Ne, co to je sakra? Mám tady kolečko, dobře. Proč tady jsou zrovna takovýhle hnusný zrůdy? No dobrý. Máme teda jeden kabel zapojený. Co dál? Tam ten cápek furt je. Co mám dělat tady s tímhletím? Boha, to by mě fakt jako zajímalo. A nic se neděje, prostě já to nechápu. Nebo něco tady? Já nevidím, jako že by tady něco nějak extra bylo. To je jako nejhorší. Nebo něco tady v této místnosti? Co je tady ta věcička na tom? Jaký klíček? Tak ještě jednou fláknem, já nevím. Fakt jako totálně nevím, kolikrát mám tady klikat, tyjo, to je hrozný, já fakt nevím, nevím. Nevím, co s tím mám dělat, boha. Nebo... Jo, takhle! My vždycky uděláme jeden a pak to tady musíme otevřít, takže se nám otevřou další dveře. Ježišmar, to jsou věci. Už to chápu. Chňápu to. Without some kind of weapon, I don't stand a chance. There's gotta be a way around them. To nevypadá moc dobře, potřebujeme prý nějakou zbraň na ně. Akorát můžu aspoň takhle odlákat jakoby nějak jako tu jejich pozornost, což je pecka. Takže počkat, kde my můžeme nějakou zbraň teda najít, to potom budu muset asi někdo najít ty krásy. To bude ještě zajímavý, já se schválně kouknu sem. Tady máme teda ty cápky, no, ty budou zajímavý, hej. Co máme tady na té druhé straně? Prosím, a tady něco je.
Není, tady jsou akorát tyhle ty plechovky. Tak jedině, že já budu moct jako házet ty plechovky. Vždycky na nějaký určitý místa. A oni jakoby za těma plechovkama půjdou a já potom budu moct proběhnout. To by jako teoreticky možná jako šlo, no. To by mohlo být fajn, si myslím. Akorát oni jsou tamhle, no, jsou na takovým blbým místě, boha. Další plechovka. Dobrý, nejdou za mnou. Tak cajk. A? Pozor, jestli se něco stane, tak mi asi jebne. Počkej, nic se neděje, aha. Já musím nejdřív asi ještě něco najít. Tak, běžte po ní. Díky. Prosím, a tady nic není. Proč je ten sápek? Proč tady sakra brečí? Dobrý, máme tady tohle. Divný. S tím a tím asi předpokládám, že nic dělat nebudem. A aspoň já v to doufám. Ten cápek, co tady brečí, je tady pořád, což je super. Protože kdyby zmizel, tak bych se docela jako divil. No a divil, bylo by to hnusný. Teď tyhle ty odlákáme. Uh-oh. Už jdou po mně. Moc jsem je neodlákal. Dobrý. Tak už jsem je odlákal. Pecka. Fuck. Dobrý. Tak ne, dobrý. Počkat. Já vlastně ještě musím na tu druhou stranu. Ježišmarja. Ah. Dobrý. Tak to je v pohodě. Je to v klidu. Je to v klidu, lidi. Je to v pohodě. Uteču jim. Protože já můžu sebou, oni nahoru nemůžou! Dobrý je to. Tak jdeme dál. Tam to teda zapnem. Kdyby byl za mnou, abych se asi podíval. Jako to bych asi nemohl. Dobrý, tak teď to odhodil. Teď to teda zapnem. Co teď? Otevře se nám něco. Je tam ten cápek pořád? Je tam pořád, je to v pohodě. Já se radši koukám, jako jestli tam je, protože... Kdyby náhodou. Dobrý, tady se nám otevřely další dveře. A zase se za náma zavřeli. Proč? Co mi jako tohoto moc nelíbí. No to se můžeme schovat nebo ne? Nemůžem. Tf. Polívka. Jsem slyšel divný zvuky, jeďko. Co je sakra tohleto? To je tak nějaký kolotoč nebo co to je? Each one more grand than the one before it. It makes my eyes come to tears at the thought. But then, oh, Mr. Drew, for all your talk of dreams, you are the true architect behind so many nightmares. I built this park. It was to be a masterpiece, my masterpiece. Now you think you can just throw me out?
trample me to the dust and forget me? No! Co se sakra děje? My park, my glory. You may think I'm wrong, but I'm still here. A do háje. On je uvězněný v tom? Vidíte ho tam? Co tu sakra? Jujky! On je naštvaný evidentně, já nevím, jestli na nás? A nebo na toho cápka, který tu tady předtím ved? Je to možný? Jida, počkej, to máme odstranit. Aha, se to nestih, soráč. Susat, no, rychle, rychle, pojď, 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 pojď. A jak to mám odstranit? Ečkem to nejde. Potřebuji podle mě nějakou zbraň nebo něco takového, ne? Moc nevím, ty krása, pojď, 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 pojď. V klidu. Počkat. Oha. Teď mám šanci zase. Ečko dávám, vůbec nic se děje. Fko taky, taky, vůbec nic. Nevím, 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 co mám vůbec klikat, boha. Je to takový zvláštní. Počkej, já se schválně dostanu sem. Jestli nemůžu tady něco sebrat, nějakou zbraň, cokoliv. Polívku tady akorát můžu sebrat, to tak dobrý, no. Jako polívka dobrá, jo jo jo, neříkám, že ne, ale k čemu mi je, když nemůžu jako proti němu jít? Mám klikat něco jiného, já nevím lidi. Skvěle, to zkusíme znova ještě. Ečko, Fko, Kvčko, všech... WTF, co to sakra má? Poprvé, co to je? Předtím neměli, když dám pravý tlačítko. Ale prostě já nevím, jestli nefunguje, já nevím jako co mám použít, hej. Aha lidi, celou dobu tady je sekera, s kterou evidentně mám asi ho zabíjet, tak schválně. Bum, yes, mám aspoň jednu věc, počkej, on už teďko tady, jo. Tak bych to ještě stihnul, no nevadí no. A tohletou sekerkou teda my můžeme samozřejmě zničit právě nějaký ty jeho šrouby, takže díky bohu za to. Raz, dva, dobrý, nice, ještě z druhé strany. Yes! Máme první věc. Wow, sakra, už mi fláknu zase. Ale jsem rád, že máme teda první věcičku. Good. Dělej, dělej, flápky sebou, flápky to, no tak dělej. Yes, dobrý, můžeme jít tady na další jeho rameno. Běž dolů, ne, to nestíhám. Jenom z jedné strany jsem mu to odstranil, bohužel, no. Nevadí. Ale jsem rád, že máme konečně teda sekedu zase po dlouhý době, jako hej. Je to takový fajn. Vidět, co mám na mysli. Tak, flákej. No, už fláká ručičkama. Jeden, druhý, přeskoč to. Proč to nedokážeš přeskočit? Sakra. Jejda, vypadni, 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 vypadni. V pohodě. Co bude teď? Aha, dobrý, tak já musím tady tím pádem tady na tu stranu. Rychle, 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 rychle. Aspoň z té strany. Yes! Mám další ruku. Oh. Dobrý. HPčka ještě máme, takže to v klidu. Oh, oh, oh. Pozor, musí se dát rychle. Pozor. A? Už se zastavil. Tak rychle. Další máme. Nestíhám. Nestíhám. Musím si počkat. Bych neoběh, bohužel. On je hrozně pomalej, jako ta osoba samotná. No, tyjo, vážně to zrovna musí být tady. Zrovna když já se přesto nedokážu dostat, děláte si ze mě legraci.
který mám zrovna ty pitomí krabice. Tak se ukáž. Dobrý. To bych mohl dát. Pojď. Proč to nejde? Jak jsi si měl graci? To nešlo předtím, nevím proč. Dělej, oběhni to. Jeden. Další mám. Yes. Už jen poslední ruka. Pojď. Ještě jednu. Yes, je to tam. Co to je teď? Around and around. Achievement mám. Nice. Dobrý. My jsme teda evidentně zničili celý kolotoč, takže... děti si nebudou mít na čem hrát. Dám se legraci. Ale prostě, hej, ten kolotoč byl fakt jako docela dost divný, musím se přiznat, hej. No, nevadí. Máme teda... jo, otevřel se nám dveře. Máme 3 pojistky hotový. Ještě nám zbývá jeden. Což je tady teda kousek od nás. Což jsem docela rád, že to je docela blízko. Cápek je furt nahoře, což si já jsem rád. Že na nás se teďko nebude dělat žádný bububu. Maintenance nám za chviličku otevře. A... bum. Dobrý. Jdeme teda tam. Aj. Tohle se mi moc nelíbí, to bude něco s vlakem. Bendy a vláček. Tohle se mi nelíbí. Zvlášť už jen kvůli tady tomuhle tomu, že se do toho budeme moc schovat. Ježiši. Ne. To je tenhle ten. No jo. No jo, to je ten cápek, jak on má prostě tady tu kameru na sobě, prostě taky ten zmutovatný dement, jak já jsem s tím i v těch minulých kapitolách měl hrozný problémy. On prostě vidí cokoliv, je prostě v tom světle. On vás třeba vidí, i když jste za rohem, protože je to hrozně divně udělaný. Máme tady vláček. Tak, on to takhle obchází, takže super, můžeme se tady procházet teďko. My se musíme dostat kam? Podle mě někam nahoru, ne? Tamhle, tohoto potom musíme zapnout, jasný. On je tady. Počkám, kam půjde. Jo, obchází to, takže já budu moct jít nahoru. Ne, já nemůžu jít nahoru. Jo, tak já musím asi něco nejdřív zapnout, aby se to... lift control, tak ne. Tak my musíme jít k tamhle tomu, aby se tohoto vytáhlo nahoru, jasný. Budu schválně hnedko přímo za ním. Ale tak nevadí, to stíhám potom jít nahoru. Jej! Doufám, že nemůže jít nahoru. Tak evidentně může. Může jít nahoru. Zapnul jsem to. Proč je tma? Proč je najednou tma? Já se otáčet nebudu. Já se otáčet nebudu. Kašlu na to. Prostě zapnul jsem to. A zdrhám, ale za mnou není. Si pojím, co na mě vyskočí, sakra. Hele, jdeme. Jej, už tam byl si je! Pojď. Ne. Aha. Fight is bending.
On ho zabil. A Bendy mě vidí. Nebo ne? On si ho sebere. To bylo dost creepy, boha. To bylo hodně creepy. OK, vylezem. Co? Jak mohl projít tady těmhle tím, když tam žádný dveře nejsou? Bendy je čarovný. To je dost divný. OK. Jsme teda zase v hlavní místnosti. Cápek tam stále je. Díky bohu za to. Zkusíme to otevřít, nebo co se stane? Jo, tohle se mi otevřelo. Jestli nám chodit nechce. A já už tamhle z toho vidím, tam je napsáno turn back, jako otoč se. Doha, je. Yeah. To zas bude totál. Ne lidi, podíváme se tam až příště. Protože koukám, že dneska 31 minut přeji momentálně točím. I s tím, že tam jsou to samozřejmě nějaký střihy, ale to je jedno. Dneska tím pádem asi dneska skončím. Příště se podíváme na teda záchranu Borise. Myslím si, že příště bude jakoby asi poslední díl z té kapitoly, protože většinou to tak bývá, že ty lidi to točí hodinu a půl. Co jsem se tak koukal, takže jo. Já si myslím, že my se uvidíme někdy v příštím díle. A hej, dotočíme tu kapitolu pořádně. A hned potom se vrhneme na kapitolu 5, jo. Takže nebojte, nepřijdete o nic, hned potom začneme kapitolu 5. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like a my se uvidíme někdy příště. Tak jo.